Na první pohled je to trošku podobné jako fond, to znamená klient vloží peníze a vůbec se o nic nestará. Nicméně jsou tam dost výrazné odlišnosti a já bych se dovolil říct, že jsou ve prospěch Managed Futures. První z nich je, že ten vklad je velmi bezpečný, to znamená, je veden na vaše jméno v Londýně, oddělen od ostatních peněz a je pojištěn podle londýnských zákonů, podle britského práva na vyšší částky než v České republice. Ten účet je tím, že je na vaše jméno, tak je zcela transparentní. Nejsou tam žádné skryté poplatky, vy dokonce můžete sledovat všechny poplatky, všechny transakce. Kdo chce, tak dokonce může i denodenně na to koukat, nicméně to nedává moc smysl. A další výhoda je, že ten produkt je velmi likvidní. Není tam, jako například u hedžových fondů, nějaké období, kdy ty peníze musíte nechat na účtu, můžete si je vybrat klidně za týden a máte je zpátky na svém účtu. Tyto investice se řadí mezi investice s absolutním výnosem, to znamená, nezáleží na nějakém kopírování benchmarku, například akciového indexu nebo dluhopisového indexu, jde o to, kolik každý rok dokážeme vydělat peněz na burze. Za poslední 4 roky, když vezmu výkonnost, byla 11%, 28%, minus 12% v roce 2008 a plus 28% v roce 2009. Takže celkem je to velmi solidní výkonnost. Oproti našemu benchmarku, což je index hedžových fondů, tak jsme za poslední 4 roky tento index překonali o 40%. Tento typ investice není samozřejmě tak bezpečný jako termínový vklad v bance, ani jako třeba dluhopisový fond, tomu odpovídají ty vyšší výnosy. A typický investor je ten, kdo hledá vyšší výnos za cenu mírně vyššího rizika než v těch, dejme tomu, termínových vkladech.